Tak máme za sebou další mezinárodní utkání a nás čeká předposlední zápas dnešního večera. Dle pravidel K1 je vypsán ve váhové kategorii do 67 kg na 3 kola po 2 minutách. A já už pozvu do modrého rohu z České Lípy za Viper Club Jan Kubec! České Lípy, Viper Club a Jan Kubec! Proti němu se do červeného rohu postaví bojovník bojující za Blue Dragon Gym až Pavel Wolf! Do červeného rohu přichází z ašského Blue Dragon Gymu Pavel Wolf! Ještě jednou zopakuji zápas dle pravidel K1 ve váhové kategorii do 67 kg na 3 kola po 2 minutách. Oba borci mají přes 40 zápasů na svém kontě, to už slibuje krásnou podívanou. Dámy a pánové, Pavel Wolf a Jan Kubec!
Tak to byla filharmonie kopů a úderů v podání Pavla Wolfa a Jana Kupce. Prosím o potlesk pro oba borce před druhým kolem. Sponzory tohoto zápasu jsou Fuente Cafe, Kolonáda, Mariánské lázně, Kings Resort z Rozvadova, Veolia SRO a také město Mariánské lázně. Máme před sebou druhé kolo předposledního zápasu dnešního večera mezi Pavlem Wolfem a Janem Kupcem. No já si myslím, dámy a pánové, že toto kolo si zaslouží mnohem větší potlesk. Krásný zápas porání Pavla Wolfa a Jana Kupce. Ceny do tohoto zápasu věnovali jak organizátoři, kde obdarují borce lahvy vína, tak také Sport Studio Sandow a zdravotní doplňky Dr. Popov, Nová Karna Mariánské lázně a Marian Bar Waters Mariánské lázně. Dámy a pánové, máme před sebou třetí kolo zápasu mezi Pavlem Wolfem a Janem Kupcem. Thank you.
strhující tempo celého zápasu. Poděkujme prosím Pavlu Wolfovi a Janu Kopcovi. Krásný zápas. Já poprosím oba borce do středu ringu. V tomto předposledním zápase dnešního gala večera Noc boje vítězí 3-0 na body borec z Modrého rohu Jan Kubec. Jan Kubec, České Lípy, bojující za Viper Club, je vítězem tohoto zápasu 3-0 na body. Jeho zdatným soupeřem byl za Blue Dragon Gym Pavel Wolf. Tady už opravdu byla vidět zkušenost obou borců. V každé ráně a v každém kopu bylo schované KO, ale nakonec jsme to dobouchali v plném časovém limitu a za to oběma borcům díky, krásná podívaná Pavel Wolf a Jan Kubec. Tak vyprovodíme vítěze, Jan Kubec. Dámy a pánové, všechno hezké jednou končí. A tak nás už nyní čeká pouze poslední zápas dnešního gala večera, 16. zápas. A jak já už mívám ve zvyku, tak před posledním zápasem se chci tak trošku rozloučit, poděkovat vám. Nicméně nejdřív vás chci pozvat všechny, jak tady sedíte, do D klubu Dileň na afterparty, kde se snad všichni vidíme a pořádně to oslavíme. Připijeme na čest poraženým a na slávu vítězů. Chtěl bych poprosit o velký potlesk pro pořadatele tohohle skvělého gala večera. Ještě jednou prosím Jarda Švehla a Ravana Gym Mariánské Lázně. Skvělá akce! Prosím potlesk jako poděkování pro sponzory, kteří nám pomohli tento skvělý gala večer uspořádat. Díky moc! Děkuji rozhodčím za skvělou práci jak v ringu, tak u bodových lístků. Děkuji. Poděkujeme taky ringovým děvčatům. A v neposlední řadě, prosím, děkuji vám, skvělému publiku, kteří jste vytvořili ostatně jako vždy skvělou atmosféru. Perfektně jste fanděli, byli jste slyšet. Díky moc!